Dnes se ponoříme do tématu migrace, ale nebudeme se bavit o politice. To je dobře. Zkusíme se na ní podívat jako na obrovský komplexní stroj. To se mi líbí, přirovnání ke stroji. Naše mise je dneska tenhle stroj rozebrat na součástky. Od motivace jednoho člověka až po ty globální síly. Chceme zjistit, co ho doopravdy pohání. A ty podklady, co máme, jsou v podstatě takový manuál k tomu stroji. Přesně. Máme tu všechno od definic přes ekonomické teorie až po konkrétní čísla z Česka. A ten manuál ukazuje, že migrace není jen jedna věc. Je to systém, je to prostě mnohovrstvenatý fenomén. Můžeme na to nahlížet z pohledu financí, rodinné strategie, nebo dokonce jako na důsledek globálního kapitalismu. Tak jo, pojďme ten stroj začít rozebírat. Kde jinde začít, než u těch nejzákladnějších součástek? U definice. Jasně, všichni asi tušíme, co migrace je, ale ty podklady to hned na začátku dělí na několik typů. Dobrovolná versus vynucená, dočasná versus trvalá. Proč je to vlastně tak důležité? Nestačí říct, že se lidi stěhují. No, je to naprosto klíčové, protože za každým tím typem stojí úplně jiná motivace. A má to i jiné dopady, předpokládám. Přesně tak. Ta dobrovolná, to je to, co si asi většina lidí představí. Někdo se rozhodne jít za lepší práci, za partnerem, za lepším životem. A ta vynucená? No a pak je tu ta vynucená. Útěk před válkou, před katastrofou, politickým pronásledováním. To nejsou lidi, co sedí a kalkulují zisky a ztráty. Ti si prostě zachraňují život. Ano, a směšovat tyhle dvě skupiny by bylo, obrovské zjednodušení. Rozumím. A co to dělení na dočasnou a trvalou? Tam už ta hranice může být trochu nejasná, ne? Člověk odjede na pár let a nakonec zůstane. Přesně, ale ten původní záměr je jiný. Vždy to známe skoro všichni. Jako třeba Erasmus. Erasmus je dočasná migrace par excellence. Člověk neplánuje zůstat, ale ta zkušenost ho obohatí. Sezónní práce na farmě, to je to samé. A trvalá migrace je tedy rozhodnutí zapustit kořeny jinde. A to má samozřejmě mnohem větší dopad na demografii a společnost v té cílové zemi. Dobře, tohle nám dává takovou základní mapu. Pojďme teď k motoru celého toho stroje, k otázce proč. Proč se lidé stěhují? Ano, materiály to dělí na ekonomické a neekonomické faktory. Ty ekonomické se zdají být jasné, lidi chtějí víc peněz, ale ono to asi nebude tak jednoduché. Vůbec ne. Není to jen o porovnání výplatní pásky tady a tam. Je to neuvěřitelně komplexní analýza. Analýza nákladů a přínosů? Přesně. Každý potenciální migrant si v hlavě provádí takovou kalkulaci. Spočítá si náklady na cestu, první měsíce, ale zvažuje i pravděpodobnost, že si najde práci. Jaké má šance na kariérní růst? Jaké tam budou daně, jak kvalitní je sociální systém, jestli ho podrží v nemoci, jaký bude mít důchod. Je to v podstatě investice. Investice do vlastního života. Ale co když ta kalkulačka ukáže, že se to finančně vyplatí a člověk přesto nejede? Tady asi vstupují do hry ty neekonomické faktory. Přesně tak. Peníze nejsou všechno. V těch podkladech mě zaujala pasáž právě o těchto často podceňovaných bariérách. Jako jazyk? Jazyk, úplně jiná kultura, zvyky, náboženství. A bohužel musí počítat i s možným rasismem a xenofobií. To jsou obrovské psychické náklady. Které mohou tu finanční výhodu úplně převážit. Naprosto. Takže máme lidi, co provádějí složité osobní kalkulace. Ale ekonomové by nebyli ekonomové, kdyby se to nesnažili nacpat do nějakých teorií. To je pravda. A tady se to stává opravdu fascinujícím. Začněme tou nejznámější, neoklasickou teorií. Ta v podstatě říká, že lidi jsou jako voda. Tečou z místa s vysokým tlakem do místa s nízkým. Přesně. Z místa s nízkou mzdou tam, kde je vysoká. Je to elegantní, jednoduchý model. Rozděluje svět na země, co mají push faktory, nezaměstnanost, nízké mzdy, co lidi vytlačují ven. A země s pull faktory, které je naopak lákají. A teorie říká, že kdybychom odstranili všechny překážky, tak by se mzdy na celém světě časem vyrovnaly. Dobře, tenhle model lidé jdou za vyšší mzdou zní logicky, ale není to až příliš zjednodušující. Je. Vždyť kdyby to platilo, tak by se polovina planety už dávno přestěhovala do Švýcarska. Kde je ten háček? Ten háček je v tom, co jsme už nakousli. V nákladech. A teď nemyslím jen cenu letenky. Aha. Ty materiály skvěle rozlišují mezi explicitními náklady,
což jsou ty viditelné, doprava, víza, první nájem, a těmi mnohem zákeřnějšími, implicitními. Psychická újma ze ztráty domova? Stesk po rodině, ztráta přátel, znalosti prostředí. To je ta obrovská neviditelná zeď, která brání tomu teoretickému vyrovnání mezd. Člověk musí věřit, že budoucí zisk mu tohle všechno vykompenzuje. Takže neoklasický pohled je vlastně o sobeckém rozhodnutí jednotlivce. Maximalizovat svůj vlastní zisk. Ale to mi úplně nesedí, protože lidé přece fungují v rodinách. Neřeší některá z těch teorií migraci spíš jako rodinnou strategii? Výborná otázka. To nás přivádí přímo k další teorii nové ekonomie migrace. A ta říká co? A jako diverzifikace? Přesně tak. Místo, aby vsadili všechno na jednu kartu, třeba na úrodu na poli, která může selhat, nebo na práci v místní továrně, co může zkrachovat, tak pošlou jednoho člena vydělávat do zahraničí. Je to jejich pojistka. Ten příjem z ciziny, takzvané remitence, je jako bezpečný státní dluhopis v jejich portfoliu. Podrží je, když se zbytek trhu hroutí. To dává smysl. Je to kolektivní strategie přežití. Ale zatím se pořád bavíme o rozhodování lidí a rodin. Co když je to celé jen důsledek něčeho mnohem většího? V podkladech je teorie světového systému. To zní hodně globálně. Ta teorie posouvá perspektivu úplně jinam. Jak? Říká, že migrace není součtem individuálních rozhodnutí. Je to nevyhnutelný produkt globálního kapitalistického systému. Jak to funguje? Tenhle systém rozděluje svět na 3 části. Máme jádro, bohaté země, pak periferie, chudší země, které poskytují levnou pracovní sílu a suroviny. A mezi nimi je semiperiferie. A jak to souvisí s migrací? Jednoduše, firmy z jádra v honbě za ziskem expandují do periferie, postaví tam továrnu, zavedou moderní zemědělství a tím naruší tradiční ekonomiku. A lidé, co dřív pracovali na polích, najednou nemají obživu. A zároveň se díky těm firmám dozvídají o životě a mzdách v jádru. Ten systém si tak sám vytváří armádu mobilních pracovníků, kteří pak přirozeně směřují z periferie do jádra. A to nás přivádí k teorii, která podle mě skvěle vysvětluje jeden velký paradox. Jak je možné, že v zemi může být vysoká nezaměstnanost a přesto firmy zoufale volají po pracovníci ze zahraničí? Teorie duálního trhu práce. Ano. Jak to vysvětluje? No, v podstatě říká, že nemluvíme o jednom trhu práce, ale o 2 úplně oddělených světech, které existují vedle sebe v jedné ekonomice. První a druhý sektor. Přesně. Ten první, primární sektor, to jsou stabilní, dobře placená místa s kariérním růstem. O ta stojí domácí pracovníci. A pak je tu ten druhý sekundární sektor. A to jsou ta místa, která nikdo nechce. Přesně. Fyzicky náročná, špatně placená, nejistá, bez prestiže. Práce na stavbách, v úklidu v zemědělství. A tady vzniká poptávka po migrantech. Trvalá strukturální poptávka. Protože pro ně ve srovnání s podmínkami v jejich domovině jsou i tahle místa často atraktivní. Ty 2 trhy si v podstatě nekonkurují. A aby toho nebylo málo, máme tu ještě 2 teorie. Teorie migračních sítí a segmentačních trhů. Jak ty do toho zapadají? Velmi logicky. Teorie migračních sítí říká, že čím víc lidí z jedné vesnice už je třeba v Praze, Jednodušší je pro dalšího se tam přestěhovat. přesně, levnější a bezpečnější. Má tam kontakty, pomoc, informace. Ta síť sama o sobě se stává pull faktorem. A segmentační trhy? Ty jen podtrhují to, co jsme říkali, že trh práce není jednolitý a existují bariéry jako jazyk, neuznané diplomy nebo diskriminace, které lidi drží v určitých segmentech. Takže teoreticky to dává smysl. Máme komplexní systém, co může pomoct ekonomice. Ale to je model. Jak se tahle teorie potkává s realitou? Jaký je skutečný ekonomický dopad? To je asi ta nejpalčivější otázka. Je. A ty materiály tady ukazují v podstatě 2 scénáře. Ten první, zjednodušený, říká, že migranti a domácí pracovníci jsou zaměnitelní, substituty. Jako kdyby přišli další pekaři do města, kde už jich je dost. Ano. Zvýší se nabídka práce a logicky klesne cena práce, tedy mzda, pro všechny pekaře. To je ten argument, který slýcháme nejčastěji, že nám berou práci a snižují mzdy. Ale ty podklady zdůrazňují, že realita je často úplně jiná, že nejsou substituty, ale komplementy, doplňují se. A tady to začíná být fascinující. Představ si, že do města nepřijdou další pekaře, ale specialisté na pečení croissantu. Které místní neumí. Přesně. Najednou pekárna může rozšířit sortiment, přiláká nové zákazníky, zvýší tržby a možná bude muset najmout dalšího místního pekaře na chleba, aby stíhali.
Takže se jejich dovednosti doplnily, zvýšila se produktivita a ve výsledku si můžou polepšit všichni. Přesně tak. Příchod migrantů nemusí vést ke konkurenci, ale ke specializaci a růstu. To je pohled na krátké období. Co se ale stane v dlouhém období, když do hry zapojíme i kapitál, stroje a technologie? Tam je ten efekt ještě silnější. I kdybychom připustili ten pesimistický scénář, přišli další pekaři a mzdy dočasně klesly. Co udělá majitel pekárny? Má nižší náklady na práci. A ušetřené peníze může investovat do nové, lepší pece. A s novou pecí každý pekař upeče víc chleba za stejný čas. Zvýší se produktivita. Přesně. A když je každý pekař produktivnější, jeho hodnota roste. Majitel chce najmout víc lidí, aby tu novou pec využil na maximum. Roste poptávka po pekařích a to tlačí jejich mzdy zase nahoru. Často až na původní úroveň. Nebo se aspoň přiblíží. Ve výsledku máme ve městě víc upečeného chleba, víc zaměstnaných pekařů a mzdy jsou podobné. Celá ekonomika města vyrostla. To je velmi důležitý poznatek. Jak se tohle všechno projevuje konkrétně u nás, v Evropě a v Česku? V rámci EU máme volný pohyb, ale ty materiály naznačují, že ho zase tolik nevyužíváme. Je to tak. Mobilita v rámci EU je překvapivě nízká i přes nástroje, jako je síť EURES. A ten pohyb má jasný směr. Z východu a jihu na sever a západ. Pro lidi ze třetích zemí, tedy mimo Unii, je to samozřejmě mnohem složitější. Tam vstupuje do hry řada zákonů. Přesto se Česko snaží aktivně lákat určité typy pracovníků, že v podkladech se mluví o speciálních vládních programech? Ano, a to přesně zapadá do té teorie duálního trhu. Stát ví, že v ekonomice chybí určití lidé a tak vytváří zrychlené cesty. Jako program Kvalifikovaný zaměstnanec? Ten cílí na řemeslníky. Pak je tu program Vysoce kvalifikovaný zaměstnanec nebo program Klíčový a vědecký personál pro mozky, které ekonomika potřebuje. Jsou to v podstatě legální zkratky byrokracií. A když se podíváme na ty, co už tu jsou, proč si vybrali zrovna Česko? Ty důvody se dají shrnout do 4 kategorií. Nejčastější je nepřekvapivě ekonomická. Lepší práce, vyšší plat. A pak? Hned za ní je vzdělání, tedy studium na našich univerzitách. Pak jsou tu rodinné důvody, slušování rodin. A poslední, menší, ale o to důležitější skupinou jsou lidé hledající u nás ochranu před válkou nebo pronásledováním. Ještě mě zaujalo, jak se to všechno vlastně měří. Člověk slyší o migračním saldu, ale jsou i další ukazatelé, že? Ano, saldo je nejznámější. Počet přistěhovalých minus vystěhovalých. Ale pak jsou tu zajímavější věci, třeba index mobility, který ukazuje celkový šrumec, kolik lidí se celkem hýbe. Což vypovídá o atraktivitě regionu. Přesně. A efektivita migrace zase říká, jak moc je ten pohyb jednosměrný. Jsou to nástroje, které pomáhají demografům a plánovačům chápat, co se ve společnosti děje. Když si to všechno shrneme, tak jsme ten stroj rozebrali docela podrobně. Od základního rozhodnutí jít či nejít, přes rodinné strategie a globální tlaky, až po konkrétní dopady na trh práce v Česku. Je jasné, že migrace není černobílá. Je to komplexní proces poháněný jak racionálními kalkulacemi, tak osobními vazbami. Přesně. A hlavně se ukazuje, že ten ekonomický dopad je mnohem nuancovanější, než jak se často prezentuje. Ta myšlenka, že se migranti a domácí pracovníci mohou doplňovat a společně zvyšovat prosperitu. A že krátkodobý pokles mezd může vést k dlouhodobému růstu. To je něco, co v běžné debatě moc neslyšet. Naprosto souhlasím. A na závěr mám jednu myšlenku k zamyšlení, kterou ty materiály silně naznačují, hlavně v té teorii migračních sítí. Poslouchám. Víme, že existence komunity usnadňuje příchod dalších, snižuje náklady rizika. Nabízí se tady otázka, kdy se migrační proud stane natolik silným a soběstačným, že vlastně pokračuje dál už jen silou setrvačnosti, téměř nezávislé na těch původních ekonomických důvodech, které ho na úplném začátku spustily.